indické jídlo. Já absolutně miluju indické jídlo a jedna z těch věcí, co strašně mám rád a je velice zdravá, je to dal polívka. A já jsem slyšel, že je jedno místo v Táboře, to je jižní Čechy, kde je úžasná indická restaurace a tam dělají úžasný jídlo. Poté já jdu to ochutnat. Podívejte se, jak to vypadá. Absolutně bombastický. Voní to suprově a já se na to strašně těším. Pohádka. Vítám na vašesmajklem.cz a dnes bude naše poslední díl od Mezinárodní festival polívky. A dnes zrovna budeme dělat indickou polívku, se jmenuje Dal Soup a já jsem ji jedl, jak jsem vám řekl, v tým Táboře, v té restaurace, indická restaurace a to mi tak chudnalo, že jsem řekl, já musím tohle vám udělat. Co je na to super, že je to velice jednoduchá polívka. A hlavně velice zdravá. Hejte, já se na to strašně těším, poté jdem rychle to připravit. Dnes vám budu dělat nejenom dal soup, ale je to specifická polívka, která se jmenuje dal makhani. A proč jsem vybral dal makhani? Protože ona je o moc bohatší a chuťově suprová. Znamená, na ten dal makhani polívka budeme potřebovat. První a nejdůležitější jsou to černé čočky. Jmenuje se to urit dal. Já jsem to tady koupil v Česku. To jsou čočky černé. Pozor, tohle není beluga čočka černá, jo? To je opravdu normálna ten urit dal, jo? Znamená, můžete to koupit, v případě, že to nemůžete sehnat, tak použijte normálnou čočku, OK? Potom, co je na tom speciálního, že se dává fazole, červený fazole. Zase to se všude prodává, můžete to koupit a do toho se to dává. A tyhle dva ingredience já vždycky namočím noc dopředu ve studené vodě a nechám přibližně 5 cm vodu nad tím. Jo? Znamená, nejdřív já to umeju párkrát studenou vodu a pak nechám 5 cm vody nad tím, aby se nabobtnali. Jo? Protože dneska budeme tím pádem, ten druhý den budeme to vařit. Pak budeme potřebovat ghee. A ghee je přeškvařené máslo a udělal jsem video na to, jak se to dělá. To znamená, já vám doporučuji to dělat, protože opravdu ta vůně toho másla je o moc chutnější a má to chuť jako kdyby to bylo voříšky, jo? Ale v případě zase nemáte to, nebo jste to nekoupili, nebo máte jenom máslo, tak použijte máslo. Pak budeme potřebovat cibule, zázvor, česnek, rajčata, v jakýmkoliv stavu rajčata, tohle není sezóna rajčatek, v případě nemáte rajčata, můžete klidně použít rajčatový pyry, který je, když není sezóna, tak to použijeme. A potom jako koření budeme na to používat. Garam masala, takhle se jmenuje to koření, je to směs koření, indický koření, ale nezapomeňte, Indie je málem 1,5 miliardu lidí, to znamená, každá oblast má svoje mix toho koření, to znamená, ale dá se to koupit a je to v tím velice dobrý. Garam masala a tady mám drcený koriander, jo, sušený koriander, ty semínka a to já drtím a potom to přidá k té polívce velice dobrá chuť. Tady mám římský kmín, taky, co jsem já drtil, a je to velice dobrý v tím. A poslední věc, co já rád do toho přidávám, se to jmenuje řecký semeno. A taky to se kupuje a budeme to drtit my sami, aby dostala to tu čerstvou chuť. Taky se do toho přidává trochu, jestli chcete, chili papričky. To k tomu přidá extra dimenze.
samozřejmě sůl a pepř dle příchuti, jo, to ochutnáte, co vám chutná, tak takhle to bude. A úplně nakonec pro dekorace a chuť přidáme šlehačku, normálná šlehačka, 36%. A přidáme nějakou zeleň, buď koriandr čerstvý, anebo petržítka. Já tady mám petržítku, tak do toho tohle přidám. Jestli chci vám říct jednu věc o indický jídla, je tam velice důležitý ty kořeny, jo? To je, co je speciální na indický jídla. A abyste dokázali udělat velice chutný jídla s čerstvýma tyhle kořeny, tak já vám vždycky doporučuji koupit to koření semínka, jo? Já vám dám příklad. Tady mám sáček, kde jsem koupil římský kmín, ale jsem to koupil v Kanadě před, já nevím, 15 let. A furt to používám a ono, jsou to semínka. A já vždycky, když si použít to v jídlu, tak já použím elektrický mlýnek, dám to do toho a ta vůně, co tam voní z toho, je jako kdybyste to měli úplně čerstvý. To znamená, jestli máte kmín doma, nebo máte například ten sušený koriandr, to se prodává jako kuličky. To vezmete, dáte do toho, rozdrtíte a máte to, jako kdybyste byli úplně v Indii. Opravdu, je to úplně super, úplně jiná. Tak to je takovej tip ode mě. Ale basically, tohle je všechno, co potřebujeme na tuhle polívku. Jdeme na to. První krok, velice jednoduchý. Já vezmu tyhle fazole a čočky, co jsme namočili do té vody, s tou jejich vodou dáme do hrnce a budeme vařit. Já vám určitě doporučuji, abyste používali tlakový hrnec. Já už, když jsem byl student, tak jsem chtěl šetřit čas, tak jsem si koupil už tentokrát takový hrnec a používám to hodně, protože přesně půlka času ušetříte. To znamená, jestli budeme to vařit tohle 45 minut v tlakovém hrnci, tak normálním hrnci je to hodina a půl. OK? Tak je to na vás, ale teď, jak jsou Vánoce, tak možná si zasloužíte si koupit tlakový hrnec, protože ten vám vydrží hodně léta. To znamená, tady mám tlakový hrnec, nejdřív vezmu ta černá čočka a naliju to do toho hrnce. Pak vezmu ty fazole a naliju to do toho hrnec. A když mám to v hrnci, tak musíme mít aspoň ty 4 cm, 5 cm víc vody na to. A žádná sůl se do toho nepřidává. Teď můžete nějaký koření, ale uvidíte, já potom budu bez tak přidávat ty koření, tak já teď prozatím chci jenom to uvařit. To znamená, tohle jenom zavřu a budeme to vařit. A pozore, se nám dělají už půl hodiny tady v tlakovým hrnci a já tady vezmu druhý hrnec, zapnu ho a budu s tím dělat ta omáčka, ten základ ty chutě. To znamená, já tady vezmu ghee, přidám to do hrnce a budeme nejdřív smažit cibule, pak přidáme rajčata, pak to koření a budeme to vařit. A úplně nakonec přidáme ty fazole a ty čočky s tou jejich vodou do toho hrnce a uděláme tu polívku.
už to mám, to znamená, v tímhle hrnci já dělám takový ty koření, ty rajčata, cibule, česnek, to všechno se tady dělá. Trochu jsem přidal do toho vody, aby se mi to uvařilo a ty rajčata hlavně, aby se mi rozpadly. Mezitím tohle už se mi udělalo a co je na tom super, že je to úplně rozdrcený, jo? A tohle jídlo, jak jsem vám řekl, se jmenuje dal makani a makani znamená, že máslový. A máslový to je ta textura, je to úplně jako máslo. A teď já vám řeknu, že máme dvě možnosti. Já dělám polívku dneska, to znamená, já vyndám ty fazole a ta voda a ta čočka a přidám to sem. Jo, a děláme polívku. Ale v případě, že chcete taky z toho udělat normální jídlo, kde není tolik tekutí, tak já jenom vyndám od tady fazole a ta čočka a nechám tolik tu vodu, nedám to tady sem do toho. Jo, a mám tím pádem hustější jídlo. Polívku máme málem hotovou, jsem to ochutnal, chtělo to trochu sůl, jsem přidal sůl a teď poslední dvě věci, co do toho přidáme a můžeme servírovat. Přidáme velkou lžíci máslo, nebo já v mém případě ghee, protože to přidá super chuť k tomu a taky přidáme šlehačku. Jedinečná, zdravá indická polívka. Dal makhani, opravdu je to super polívka. Viděli jste ty ingredience, to je plný železo, vitamíny, opravdu. A jednoduchý, jo? To znamená, tohle je polívka, co vám určitě doporučuju. S touto polívkou taky končíme ten mezinárodní festival polívek. A já příští týden budu vám dělat absolutně super recept. Já se na to strašně těším a je to Peking duck, jo? Pekingová kachna. A to je proto, že se blíží svatý Martin a já už jsem vám udělal, jak se dělá svatomartinská husa. Super video, všechno velice dobře vysvětlený a já jsem myslel, že vám udělám ten Peking duck. Velice dobrá recept a už se na to bude těšit. Hezký víkend vám přeju a uviděnou příští týden. Ochutnávka. Já se na to těším, podívejte se, prezentace absolutně suprová. Tady takhle, to víte, to je čočka, fazole, ty rajčata, všechny ty koření, jo? Tak já takhle vezmu jednu lžíci. Wow! Wow! To je tak dobrý, opravdu, to je absolutně bombastický. Tohle je jako, kdyby jsem to jedl v té indické restaurace. Ty kořeny, to je přesně ono, co dělá tuhle polívku tak bohatý. A nezapomeňte, ty kořeny jsou taky velice zdravý pro naše tělo. Hejte, tohle je absolutně super, ještě jednu lžíci, opravdu, to je tak dobrý. Jednička.